Internát střední odborné školy na Jablonecké ulici uspořádal pro ubytované žáky již tradičně vánoční besídku. Zúčastnili se jí jak žáci střední odborné školy, střední školy gastronomie a služeb z Dvorské ulice, i žáci z juniorky Slovanu. Dnešní besídka se uskutečnila díky velkorysé podpoře nadace Syner. Já bych jenom v krátkosti vám všem chtěla popřát pohodové, poklidné nadcházející svátky a takovéto tradiční, co se přeje do nového roku, hodně štěstí a lásky. Nadace přispěla také na dárky pro jednotlivé žáky a zbylo i na prostředky pro všeobecný úklid. Největší oblibu mezi dárky má evidentně kosmetika, jak dámská, tak pánská. Jako každý rok nacvičili žáci pod vedením vychovatelů výstupy pro pobavení spolužáků a hostů. S přípravou začínáme velice brzy. Nejprve se zamýšlejí vychovatelé nad celkovou skladbou programu a 2 měsíce předem začínáme s nácvikem s našimi žáky. V posledních týdnech trénujeme a připravujeme se na besídku téměř každý den. Výsledek je s ohledem na handicapy některých účinkujících obdivuhodný. Na programu bylo mimo jiné zpívání sborové i solové, tancování, ukázka fotbalových dovedností, módní přehlídka klobouků. Diváky nejvíce rozesmál reklamní blok a přednes kapří vánoční povídky. Tatínek má svoje dny, na balkóně chlastá, maminko to netrápí, vyšla nová vlasta. Potom vytáhli mě a hodili na váhu. Věděl jsem, že mám 3 kila, ale musel jsem nějak přibrat, protože jsem měl najednou 4,5. Součástí programu je i raut, který je připravený pro všechny vystupující a diváky a celý jej připravili žáci naší školy. U rautu už vládla volná zábava. Po novém roce ale pomalu začnou přípravy na květnový majáles.